Tisíce, chápete to? Oni prohrávali o 7. Před 4 minutami vám prohrávali o 7000, teď vyhrávají o 3. Pozici Varus odchycený od Autolusu, tohle bude mrtvý Varus, hnedka dává zóny, ale nevím, jestli mu to pomůže, tady půjde asi hnedka k zemi, dostává teda ještě shield ze Shilbovu, Varus furt žije, dostává teďka Yasuo, ale nakonec teda padá pod náporem úru Yasuo a Xante tam útí přezeď někam po tavr, vypadá to, že úspěšně zaútil teda Yasuo svojí tavr Xante, ale fight je furt 2-3, lepší pro modré, teďka nakonec teda už 3-3, Xante flashuje do bezpečí, MK by to tady asi mohl pochýnovat, Yasuo stále žije, Daneček taky stále žije, no, clear to Veigar, dává dobrý stun k plecí a Daneček půjde k zemi a ps. Cože? Co je tohle za fight, kurva? Pane bože, ne Soulu, Eldra jsem chtěl říct si, no, kdo veme Eldra, nakonec to má Diana, Diana bere Eldra, to je velký zamíchání kartičkama, anebo ne? OK, finále Četra Heroes, dámy a pánové, za měsíc duben právě začíná, není to apríl, není to žádnej hovení incident. Je to finále Četra Heroes, bráško, Četra Heroes. Hrajeme o skiny do lolka, wow, co víc byste chtěli ještě? Je něco víc než skiny do lolka? No a Yasuo začal s Ečkem do Veigara agresivně. To je zajímavý, Daneček se tady potká se spoje U. Nevím, co to je za jméno, jako vlakový spoje U? Jakože vlakový spoje jsou prostě roztomilý, jo, nebo? Koukám? Ten Yasuo s tím Ečkem. Je to docela nepříjemná záležitost pro Veigara. No, Nocturne, že by odchycený v 1v3 v situaci dává flash a dostává se z toho, tady ale Fejta. Jeho supporta ale bude dřív, vypadá to, že nakonec vyskočí pryč Frovis a že by zase žádný kill, je tady Diana, pozor, to je dobrý kvěčko od Fejty a tohle bude teda kill. Fejta ještě má flash, má heal, ale tady to vypadá, že bude Diana in, ale tohle to už je baš moc a tohle to bude druhý kill teda pro tým nekrofilů, možná že i třetí, protože Musard se z tohohle asi nijak už nedostane. Pokud teda nedá flash kve někam, což mi přijde, že asi ani nechce. To jsou 3 killy pro nekrofily, každopádně. Na midlane se vytvořil 30 CS-kový lead, tady Frovis nemůže absolutně nic zpátky do fightu, možná. Tak hitovat Karu, tady zase na útění na druhé straně mapy, na Nasuse a ten se nezaútil. Kdyby se zaútil, tak přežije, ne? Pane bože. Tady čeká Bushi, přichází větší Yasuo, tohle to bude 3v3 fight, vypadá to, že Matias taky nemá moc životu, vypadá to hodně close, ale nakonec Orus lepší pro červené, nevím, jestli Yasuo veme aspoň jeden kill zpátky, nakonec ani jeden. Jesus, Jesus Christ, tak to je katastrofa. Bojím se, že i když Diana a Yasuo dají dobrý kombo, tak prostě nebudou mít damage na to, aby to dorazili, jakoby no. Podle mě je docela Diana a Yasuo kombo overrated, jakoby no, trošku. Dobrý kvěčko teda na Varuse, ten má flash a heal, vypadá to, že ho ještě Tristana odstřelí tady Nocturnučkou, nebude stačit damage, ale bohužel, bohužel Tristana toho damage má poskromnu a Varus už má shieldbow, takže to přežil no, díky shieldbowu a healu. Tohle nebylo úplně špatný, nebejt toho Nocturna a nebejt shieldbowu na Varuse asi no, bohužel. 0-9 přátelé a hraničí to trochu se Stompem, vypadá to, že teďka vemu asi jeden kilo zpátky teda na Xantem, který se z toho asi nedostane, předpokládám. První kill pro Gerontofily, ale lead už je 4000 goldů a 2 draci ve 14. minutě, to je hrozně huge. Obávám se, že Gerontofilové to pod náporem údu nekrofilů nezvládnou. No, že by tady odchycený MK flashne do bezpečí a bude opět v pohodě. Hrozně tanky je Veigar, no, už má rodku. Hrozně moc na 16 minutu, protože tady Matias, Veigar nemá flash, tohle by možná mohlo konečně kvapnout. Yasuo na ulti, na tuhle Diana. Ultimátku a Nocturne ví, že tohle to už nezachrání. Se zdá, že Xante ho chce nějakým způsobem útout pod turec. No ale přichází Matias, tohle by možná mohli zabít, tady Xante dává jakýsi shield, ale no ještě no, backnul Matiáše zpátky a to bude jeden kill, to jeho zpátky. Solidní. Kdyby to zkusil fightit Daneček. Kdyby měl takovýhle koule. Každopádně Nocturne ulti na botlane a z tohohle se asi Tristana nedostane, zdá se mi. No, Daneček. Daneček dejchá, ale nevíme jak dlouho ještě. No, slow na MK, ten nemá flash, tohle by se asi dostat neměl. Tady ještě teleport do Xanteho, ještě účko Nocturna, tohle to bude možná vykantrovaný dala akce, ale teleport byl přerušený na midu asi. Nevím, jo, asi byl.
Vypadá to, že za tohle asi zaplatí Tristana, která pokud neflashne, tak... Neflashla a nechala se zabít od Karmy, okej, to jsou teda dva killy na midu, každopádně na top lane toho Nocturna nezabili. Jeden za tři celkově. Nic moc. Smrdí to velmi jednostranou hrou, přátelé, bohužel. Sep se asi nechá odchytit, zdá se. Yeah. Pozor, to mi ho vyndej, že by tady bylo odchycené, že by to byl nějaký comeback kill pro modrý, je to tisícovka? Ne, 700 goldů pouze pro Yasua. No, ale tady je teleport do Veigara mezi čtyři lidi, ale. Má trefený účko na Dianu, vypadá to, že Diana půjde teda instantně k zemi, tady Yasuo ještě nevím, jestli na to, ale Yasuo má damage, protože ten Varus ho stříská strašně rychle a teďka ještě stříská Nautiluse a hádám, že Tristana by chtěla skočit pryč, ale Xante jí chytil za letu a tohle to jsou 4 za jednoho. Worst to asi nebylo. Daneček klepe na brány, ale přichází Nocturne a Veigar a zdá se, že tohle bude kill pro Veigara. 7500 goldů rozdíl, přátelé, to je zatím extrémní stomp. No, Vítrex teda zase odchycený, Diana a Yasuo účko pouze na Karmu, to se jim možná vymstí, pozdě přátelé, každopádně Pejta umírá, to je big shutdown, to je huge shutdown pro Tristanu. Takže by comeback, potřebuji Nasus by tam měl naporti teďka. Fakt by potřebovali Nasuse teďka, Nasus port, Dareček, výborně, teleport, je to tady, Nasus přichází. Stejně taky Nocturne, vypadá to, že teda Tristana půjde k zemi, stejně tak, ale i Nocturne. A tenhle ten tank Xante, zdá se mi, že chtít umřít asi nebude. Zatím mu damage skoro nikdo nedává. Veigar by to možná mohl poklínovat večkama a kvečkama, nevím, Xante teda už konečně padá k zemi po dlouhých 20 sekundách, kdy ho nemohli zabít. A že by tohle byl comeback fight pro modrý? Další 600 goldů, oni pobrali teďka tolik shutdownů, dámy a pánové. Že ta hra... Ta hra už je jenom o 3000 goldů. Před chvilkou to bylo 7000. Teď jsou to 3. Pozor, slepý kvéčko od seba, znamená asi kill? Jo? Seb vůbec nevěděl, že tam někdo je, nebo jako možná tušil? Tu bardu si tam hodil až později, jo? A 5v3 fight samozřejmě už jako je docela lehký vyhrát, i když seš behind, jo? Pozor, tady možná Varus, on dostal DC! On dostal DC a běží zpátky do báze a oni ho ještě zabili. No ty vole. Tak to zavání trochu smrnutým comebackem, protože tohle unlucky DC je možná špatný PC. Kámo, 2000 golů rozdíl, to už není žádný rozdíl skoro. Já se jenom divím, že modří mají ještě bounty, když ta hra je o 2000 golů jenom. Oni mají bounty? Vy neměli mít už. Já nevím. Ne, tuším, jak to funguje. Jdeme dál. 4v5 Baron pro červený tým, který byl celou hru ahead, ale bohužel v posledních dvou minutách tu hru tak moc trolli, že je to docela prdelý. Úplně tu prostý vypadá to, že ne. Nechají jim Barona a dámy a pánové, goldy jsou naprosto vyrovnané. Naprosto. Je to k nevíře. No, že by nějaký ON, vypadá to, že ne. Varus se tady už ale teďka nespavnul, vypadá to, že možná zkusí fight, tady Diana už byla dva hráče, vypadá to, že tuhle 4v5 pole vyhrát nemůžou, tady první padá Nocturne, za ním padá i Veigar a Xante už tady asi nic moc nezmůže, společně s Karmou. No a... Tohle 5v2, oni možná můžou ukončit hru? Pane bože. 5v2 push s Baronem, tenhle ten turret by měli nechat, tady ten inhib. No a dostává slow teďka Pejta, bude muset flashnout do bezpečí a... To bude teda minimální inhib, ne-li finish hry. 15 sekund Nocturne, 20 Veigar, 20 Karma, no... Asi to backnou. Je to docela risky, možná kdyby tady teďka všichni pochcípali, tak by pak prohráli oni hru, takže... Víc safe je jít back, ale oni vedou o 3000, chápete to? Oni prohrávali o 7. Před 4 minutami prohrávali o 7000, teď vyhrávají o 3. Kdo by to byl řekl? Uvidíme, jak bude vypadat 5v5 fight, no. No a to mi ho vyndej tady v hodně nebezpečné pozici. Varus odchycený od Autulusu, tohle bude mrtvý Varus hnedka, dává zóně, ale nevím, jestli mu to pomůže, tady půjde asi hnedka k zemi, dostává teda ještě shield ze Shieldbovu, Varus furt žije, dostává teďka Yasuo účko, ale nakonec teda padá pod náporem úru Yasuo a Xante tam ulti přezet někam pod tavr, vypadá to, že
Úspěšně zaútil teda v Yasuo a svojí Tower Xante, ale fight je furt 2-3. Lepší pro modré, teďka nakonec teda už 3-3. Xante flashuje do bezpečí, MK by to tady asi mohl poklínovat Yasuo. Stále žije, Daneček taky stále žije. No, clear je to Veigar, dává dobrý stun k pleci a Daneček půjde k zemi a ps. Cože? Co je tohle za fight, kurva? Pane bože. To je jasný, kamaráde, tady to začalo tou kotvou. Tady kotva na Varuse, ten dává hnedka zónie. Z toho se ještě nějakým způsobem dostane, jo. Popne mu tam shieldbou, trochu se prohýluje, dá si ještě heal, summoner, že jo. Diana umírá hnedka. Diana nedala zase ani účko, to mohlo být docela rozhodující možná to Diana účko, tady v tomhle fightu. Každopádně Yasuo útí a Xante ho teďka veme pod tavr, dívej se. Veme ho pod tavr a tam ho rozjede. Na druhé straně fightu zase Vík, který dostává náklad od Nasuse, že jo? No a tady máme znova ten fight pod tavrou. 2v2. Nebej Turety, tak asi jako červení nevyhráli tenhle fight, že jo? Tureta je docela MVP pro červený tým v tomhle fightu, protože... Já bych chtěl vidět třeba damage done od Turety v tomhle fightu, protože si myslím, že to dala úplně nejvíc ze všechno. Jo, máme tady další fight od toho nejdůležitějšího draka, Varus Lučko na Dianu, ta z toho ale proto byl tu laven, okej. Okay. To vypadá na odchycenou Dianu, ta zase neudělá nic, bohužel, už druhý fight za sebou. No a červení tohle vyhrávají, zdá se mi. Červení tohle vyhrávají. Modří se nechali pozabíjet po jednom. Modří se nechali pozabíjet po jednom, bohužel. Karta se opět obrací a hra se vyrovnává. Co je ale náhodou pro modré? Pro gerontofily. Nekrofilové mají soulu. Mountain soulu a zase DC, ty vole. Tak akční hra, vy musíte dávat pauzy furt a DCčka a všechno, vole. No vole, jo vole. Já jsem legit nervóznější než oba týmy dohromady, protože můžu dostat 200 nebo prohrát 70 KEKL. Ty vole. Na bráku se sadil, ty vole, to je srdcař. Na bráku sadil, mají teďka soulu, mají dobře nakročeno k vítězství. No a Baron teda započatý, padá teda hodně rychle k zemi, vypadá to, že to možná ani nestíhnou kontestit, protože to padá fakt rychle, je tady ještě Windwalla od Yasua, která zabrání nějakýmu pokusu o steal a to byl hodně free Baron teda odevzdaný. Když se měl rozběhne na sus, tak asi toho moc neudělal tady docela dobrý odchyt na tři hráči od Xanteho, ale není tady úplně follow-up damage, dá se, že půjdu teda in na Veigara, ale ten z toho vyflashuje, vypadá to, že Diana skoro dostala one-shot, ale dala dobrý zóny, je Frobis taky skoro mrtvej. No tady tím se musí dát na útěk, ale přitom Yasuo jde zpátky do fightu, to není moc dobrá souhra teda, musím říct si, od modrých. Yasuo bojuje srdnatě, ale jeho spoluhráči mají všichni absolutní minimum HP a tohle nemohli následovat. Nasus teda ale za ten jeden kill vzal na topu Turetu, takže asi se to vyplatilo. No ale Yasuo se spavne až po tom, co se spavne Eldr, to je docela velký špatný pro gerontofily. Xante na topu má teda ready teleport, stejně jako Nasus, ten už je docela bezmany. Vypadá to ale, že prostě Xante obrčí ten mu držet na topu, aby nebral Turety a neukončoval hry a jeho tým půjde 4v3 u draka. Nocturne utí na Tristanu, ale to nám neukazuje kamera kouká na důležitější fight, že jo, tady ten fight je daleko víc záživější a zábavnější, taky mě hrozně baví, zrušuje mě, stojí mě z něho péro, je to úžasný na to koukat, ale hoď tu kameru na draka, prosím tě, díky. Tak, netrfený Varus účko, nevadí, vypadá to, že tu soulu by asi dát mohli, pokud to teda Diana nestílne. Ne soulu, Eldra jsem chtěl říct si, no. Kdo veme Eldra, nakonec to má Diana! Diana bere Eldra, to je velký zamíchání kartičkama, anebo ne? Protože i tak prohrávají fight. I tak s tím Eldrem prohrávají fight. Oh. No, mají Eldra, ale dva chcípli, takže... No. Nasus absolutně bez many. Už mají Eldra jenom na dvou hráčích, no. To taky není úplně good. Uvidíme ale, jestli Eldr na dvou hráčích bude dost. Tady Xanta trefuje dva lidi knockupem, docela solidní začátek, bro. Červený, no tady dobrý knockup od Yasua na pět hráčů, ale to nestačí, Yasuo padá ani za mě k zemi. Diana na útí, čtyři lidi, ale vypadá to, že nemá jak dorazit a poslední Nasus s Tristanou, která je absolutně na minimu. Asi nezmůžou nic, Frovis s tímhletím nic neudělá, nemá jak utíct, Xanta ho dorazí a tohle je čistý fight, 5-0. A nekrofilové by tohle měli ukončit, nemají ale waveu, oni nemají waveu, ta wavea je až tady, takže oni neukončují asi. No tak to jsem teda zvědavý, jak se jim tohle povede.
Podle mě to nemůžu dát, hele. Nebo jo? Pane bože, to je sebevražda. Pane bože, co to sledujeme, to je sebevražda. Přátelé, přátelé, je tohle to reálné? Opravdu je to ono? No, nezdá se mi, že to je ono. Zdá se mi, že to tady nekrofilové docela intěj. Už tady, že tam jasou, že tam Diana, nevím, jestli to stínou, asi jo. Asi by to mohli stínou, zdá se. No, je to asi doma. Pro nekrofily nakonec, ale vypadalo to chvílema. Vypadalo to chvílema velmi, velmi zajímavě, ok. Nekrofilové teda nakonec vítězí, ale jaký z toho udělali gerontofilové drama? Oh la la, já jsem tady z nekrofily, kteří zvítězili v kulervoucím finále. Pánové, kde se stala chyba? Jak to, že jste tu hru nechali zajít tak daleko? Drama. No tak jako nějaký DC tady padlo, že jo? Tak špatně, že se snažil od Idios. A bohužel náš Varus to schytal, no. No jako pravda, no. Byly tam nějaký DCčka, ty vole, a... Odpojil se tam na midu a zabili ho za free, no. A potom nás tam docela pochytali a málem to jednuli, no. Yes. Řekni mi třeba, Pejto, co se ti dělo s počítačem? Hele, já nevím, mě prostě vždycky klinklo, lelko jako nějaká chyba a pak to celý spadlo. Jakože i klient. Jo. Takže to nebylo, že by si ti vypínal počítač, ale prostě lolko je na hovno. Jenom lolko, no. Jenom lolko. Spoje UVU, jo, já jsem chtěl zeptat, proč se takhle jmenuješ? Jakoby tak se jmenuje moje škola a je to strašný mým. Tak jsem ten mým ještě podpořil a dal jsem si takový jméno. Zajímavé. A to UVU je taky v názvu té školy? Samozřejmě. Ne, ale takový inside joke, tak jsem tam si to dal taky. Inside joke. OK. Ono s tím Veigarem těch 1300 AP už docela bolelo, no. Trošičku. Jo, šlo to docela poznat, no. Ale jakoby měli jsme o 15 kilů navíc, ale byli jsme stejně even na goldy. Nevím, jak to? Ne, po farmu jsme vedli, mokily jsme vedli, ve všechno. No oni pobrali hodně shutdownu, no. Docela, no, ale pobrali barony docela dost. Dva barony z tom vzali, no. A měli, jako díky bounty se dostali zpátky taky docela dost, no. Yes. On jako comebackovat je asi lehčí, než udržet lead mi přijde vloku teďka, no, kvůli těm bounty a pičovi nám. Tak jo, Lauši, moc pěkný. Nádherná hra prostě, nádherná hra. Chcete někdo něco říct si na závěr? Svým faninkám? Pozdravuji Havima. Ježiš. Pozdravuji celou svoji rodinu. Omg. Ahoj, mami. Přesně tak, jsem v televizi. Tak já bych pozdravil svého mladšího bráchu v chatu. Jo, tenhle vin je pro tebe. OK. Když nedává Jonio damage, tak aspoň Pejta dává damage. Výborně. Tak jo, tohle byly nekrofilové. Já jim gratuluji. Jsou to vítězové, jsou nejlepší. A přijde Faker a vyhulím Péro. Zítra. Ty vole, paráda, děkujeme.